Právě si dělám večeři, tak jsem si řekl, že vám to ukážu vlastně, že není žádný problém, když si něco dělám, abych vám to taky ukázal. Je to Wurstkäse salát, v podstatě z Německa, u nás by se dalo přeložit jako salámovo sírový salát. Oni vlastně k tomu jedí i bratkartoffel, takže opečený brambory v létě. Erička je tady. Prosím tě, dělám tady Wurstkäse salát. Takže jsem si řekl, že ho i ukážu, ale v každém případě, když už je tady pes, tak mu dáme něco na jídlo. Hele, jak mu chutná. No, co mi zbyde, má lásko, že jo? Ale ve své podstatě si myslím, že když já něco dělám, že bys měla uklidit ty. Tak jdeme na to. Tohle už furt po mně něco chce. Ne. Tak, co to je? Jo? Je to vlastně. Mám to z telecího párku, nebo můžete použít nějaký měkký salám. A to znamená nějaký junior nebo tak něco. Jo, nakrájet je to asi 300 gramů. Dále tady mám dvě papriky, oranžovou a červenou. Dále tady mám cibuli, kterou jsem si připulil a na takovýhle ty půl měsíce. Je to hrozně jednoduchý. Nejvíc času strávíte tím, že to krájíte. Dokonce v Německu, v Rakousku už to koupíte nakrájený, že si to jenom smícháte. Pak tady mám okurek. Ten, který vám chutná, že jo? Nedávejte si nějaký, co neznáte, protože ta chuť toho salátu pak bude úplně jiná. No a sýr, že jo, normálně, na jaký narazíte, prostě tvrdý, žlutý sýr. Nemusí být nic drahýho. Tak. Teď si to dám sem, vidíte to? I barevně, všechno nádherně jednoduchý. Pepř. Pepře dáme podle mýho hodně. Osolíme. Teďka, přátelé, přidáme olej. Normální olej. Vůbec se toho nelekejte. Proč? Protože když máte třeba vlašský salát nebo bramborový salát, stejně je v tom tolik oleje. Vůbec žádný rozdíl. Akorát v tom jsou vajíčka a je to z toho majonéza. A ocet. Promíchám. A salát je, přátelé, hotov s chlebem, nebo si opečete brambory, nebo s vařeným bramborem. Takhle se to jí, není na tom vůbec nic složitýho. Pouze krájet, pouze krájet. Zdraví vás, Jirka.